Tak ahoj přátelé, v tomto videu bych vám chtěl ukázat takovýhle zvláštní kus klacku, který vyrábí firma Light My Fire, kterou všichni můžete znát z oblasti třeba křesadel. Používají nebo vyrábí jedny z nejlepších křesadel, který se dají u nás v podstatě koupit. Tenhle špalík stojí zhruba 100 korun. A není to v podstatě nic jiného než kus borovicového nějakého dřeva. Údajně, co jsem se jako pídil, tak by to měl být nějaký pařez borovicový, který je v podstatě stabilizovaný v borovicové pryskyřici. K tomu, když si přičichnete, tak o tom není pochyb, je z toho prostě cítit borovicová smůla. A mělo by to v podstatě sloužit jako trout. Podle obrázků samozřejmě se to dá použít i jako chlupatý polínko, což si myslím, že je docela škoda, protože hnedka to naškrábat, zapálit a přijít vlastně o takovýhle kus hezkýho dřeva je z mýho pohledu plýtvání. Ale naškrábat z toho nějaký hoblinky, který následně zapálit firesteelem, si myslím, že je ta správná cesta, která by se měla použít. Takže my si to 100% vyzkoušíme a vyzkoušíme si kvalitu toho stabilizovaného dřeva právě s tím firesteelem. Tak shodou náhod tady mám od Light My Fire jejich novinku. No, novinka, ona už to nějakou dobu bude na trhu, ale spíš nějaký remake. Je to v podstatě zrecyklovaný nějaký plast, takže i ve Švédsku se snaží šetřit životní prostředí. Takže moje představa je taková, že si naškrábu hoblinky, který následně zažehnu právě tou jiskrou. Schválně to zkouším dělat i v podstatě tím firesteelem. Máme tady něco naškrábáno a teď to zkusíme zažehnout. Funguje to parádně. Takže tohleto byla ukázka takového kamaráda do nepohody a je to vlastně sada na rozdělávání ohně od Light My Fire. Thank you.